Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu našeho longplaye Crusader Kings 3 s Alešem Smutným a Václavem Pecháčkem. Jsme rádi, že jste se opět připojili k naší veliké výpravě za vítězstvím českého národa nad všemi ostatními horšími národy. Ahoj Aleši. Ahoj. My se, Perun. Perun, no. Oba dva jsme dneska takový holobrátkové. Jak si jsme břitvou se zbavili monarchistických vousů a vypadáme teď poněkud republikánsky, mi přijde, ale to nevadí. Žádnou změnu režimu nechystáme, budeme dál vládnout tyranskou tvrdou rukou. A tohle to je teda desátá epizoda. My jsme ji původně plánovali minulý týden, nakonec místo ní jsme dali náhradní speciál s Bětkou a se mnou, kde jsme si hráli s vytvářením vlastního panovníka, takže to jestli vás minulo, tak si to dejte, bylo to docela legrace. A dneska teda navazujeme normální desátou epizodou, která asi nebude poslední, dohodli jsme se, že nás to baví, takže není potřeba se limitovat na nějaký arbitrární číslo, prostě až dosáhneme nějakého bodu, kde nám to logicky přijde, že je to dobrý vrchol naší vlády, tak to utneme. A dneska to taky utneme trošku dřív, protože máme od 4 naplánovaný redakční pocket o Cyberpunku, který bude online, abyste se mohli taky účastnit. To znamená, že dneska to bude taková hodinka a půl příjemná, doufejme. Doufám, že to nebudou zase nějaký katastrofy s útokama přes řeku a tak dále. A uvidíme, co za tu chvilku dokážeme. Já si myslím, že většinu času budeme jako chlácholit perskou šlechtu a vštěpovat jim českou kulturu a tak podobně. Ano, pro vás všechny, kdo už si třeba úplně nepamatujete, co se stalo v minulém díle, tak skutečně se nám na Alešovo naléhání podařilo rozšířit naše državy na Blízkém východě. No, to už je docela daleký východ vlastně, protože už jsme vlastně skoro u Indie. Prostě jsme schramstli celou Perzii a teď nám tady chybí kousíček Čakajdů, abychom spojili naše državy od Rudého moře až k Perskému zálivu, což mi přijde jako docela solidní achievement. Jako přiznejme si, pokud tohle si to udržíme do 20. století, tak z Čech bude ropná velmoc. Jo. Já bych ti potřeboval, ty trochu přečuhuješ přes ten, jo dobrý, já jsem to opravil možná, dobrý, co? Kde přečuhuju? Jo, dole přečuhuju. Jo, jo, ale už jsem to, jo. Už jsem se s tím poradil, myslím, možná, uvidíme, snad jsem to nepořádil. Dobrý, už je to v pohodě. No, nicméně, já jsem sliboval, že se zbavíme našeho nepříjemného vazalského limitu od minule, abych nemusel rozdělovat 50 000 různých vazalů, nicméně jsem to úplně nedokončil, tenhle ten svůj úkol, protože mám pořád přebývají 4 vazalové. Já jsem nechtěl udělat úplně zásadní rozhodnutí mimo kameru a tak vlastně jsem si říkal, že s tím počkám na vás, protože mi přijde jako nejrozumnější asi momentálně v tuto chvíli založit, respektive někomu věnovat moravské vévodství. Což je, nebo knížectví, nebo co to je, což je vlastně docela radikální myšlenka, protože my jsme vždycky byli ten český a moravský kníže, že jo, celou tu dobu. To je pravda. Takže bychom se tím zbavovali určitých svých kořenů, na druhou stranu bychom už nemuseli mít pod sebou různý starosty a podobný chudáky, který pořád pod sebou jako, máme. Přiznejme si, už máme pod sebou krále, jako. Právě, no. Jako, mně přijde trochu takový nevhodný, že pod sebou máme tady nějakýho starostu. Proč mám potřebu starostu? Nemůžu ho prostě někomu dát? Víš můžeš. To? Teoreticky můžeš. Můžeš darovat vazala. Jan Oščada. Aleš vypadá divně a má i divný pozadí. Hele, to tak vypadám nemůžu. A ano, mám jiný pozadí, protože jsem na zcela jiném operačním místě, protože dnes se nám tady protnuli s partnerkou potřeby na streamování a tím pádem já jsem tady na takovém maličkém křesílku a jsem rád, že to funguje vůbec. Mm-hmm. No. A ani mě nesnímá klasická kamera, ale kamera, která je v MacBooku. Jinak samozřejmě se nabízí ještě jedna možnost, a to je počkat si, až budeme mít dost zlaťáků a založit nějaký nový knížectví, který bychom následně teda potom někomu věnovali a ten někdo by byl náš přímý vazal, místo toho, abychom museli se tady babrat s nějakýma hrabatama, jo. Třeba tady tenhle ten týpek z County of Yanbu, jo. Prostě kam patříš, mi řekni. Kde je County of Yanbu? Občas je to trošku nepřehledný, teda. County of Yanbu.
Jo, to je tady, jasně, že to spadá sem, takže bychom tady potřebovali dělat nějakou dači prostě, no, ideálně, aby tohle nebyly naše přímý vazalové. Tak chviličku počkáme, já myslím, že to nevadí až tak. Ne, ale máme Macu, to je nejdůležitější. A já si právě myslím, že Janbu, počkej, co to je za dači, je to Duchy of Medina, tak myslím si, že Duchy of Medina můžeme klidně vytvořit potom a někomu to věnovat. Hmm. Hele, máme novou dcerušku. Naše žena Beatrix, císařovna z domu Velfů, což je docela solidní sňatek, tak porodila malou dcerunku, který je 0 let a jmenuje se jak, Aleši? Hmm, to je obtížný, ty jo. Já se jdu podívat do... Vzhledem k tomu, že... Hele, Peťa... První, kdo nám napsal Perun s námi, byl Peťan Kůrka, takže by se mohla jmenovat Kůrka. Mohla by se jmenovat Kůrka, souhlasím, jmenuje se Kůrka. Je to s ús čárkou nebo ús kroužkem? S kroužkem. Výborně, budiš Kůrkou. No. No, a máme dcerušku Kůrku. Proč to nemůžu? Jo, dobrý, jasně, už to chápu. Puf. A je to, jak by řekli, pat a mat. Kolik potřebujeme na vytvoření Duchy of Medina, prosím tě, vysvětli mi to. 250 goldů, tak to bude, s naším příjmem to bude, myslím, hodně, hodně velká rychlost. Jo, my máme jenom 154. My jsme všechno utratili za vytvoření nových titulů právě. To je vlastně pravda. Ale kdo je spokojenej, ty vole, to je za stres taková dcerka. Seš císařská dcerka, Peťane, ty jako, nechceš toho trošku moc? Když budeš hodná, tak tě nevdáme za nějakého starce. Co se děje? Asi bychom měli zatknout nějaký tady chudáky, co spolu chtějí akorát spát v klidu a míru. Přestože náš král říká, že nechápe, co je za problém, že teď přece chtíč je naprosto přirozený. Ale my asi nechceme úplně ztratit level of devotion, takže... Právě to nechcem, no. Takže je radši zavřem. Jako, já to vždycky... je těhotná. Tak jí hned pusť, já to tak dělám, já je zavřu, aby jako vlk se nažral a pak je pustím většinou za výbuk a koza zůstane celá. Dobře. Hele, to je ale totální náhodička. Hádej, kdo nás pozval na tento nonc, na hostinu. Kdo? Samozřejmě Zbyněk, básník z Janbu. Já jsem se náhodou podíval na jednoho vazala z našich 64 vazalů. Klikl jsem zrovna na Jambuáka a on nás zve do Medíny na feast. Ty jo, Češi jedou do Medíny na feast. Přesně. Schvastáme se tam jak přesně. Muslimové budou chudáci si klepat na čelo a říkat, teď přece pít alkohol je špatně. A ty jim budeš vysvětlovat, ne, to je medovina. Hele, a než pojedem na feast, radši bychom se... Nemáme kanceláře. No, promiň. Radši bychom se měli podívat na nestabilní provincie. Jo, ty uklidňuješ Doudleby. Já si nejsem jistý, jestli je lepší uklidňovat Doudleby nebo Perzii. A myslíš, že Perzie je hodně naštvaná? Já nevím, podívej se do toho. Tak já se podívám, no. To je... Sakra, kde to je? Ono ti to když tak napíše v tom tom. Low stability in countries. Třeba. Jo, v Gdaňsku, no, to říká, že je málo. Malá kontrola. Aha, takže Peršani jsou celkem... Jo, Peršani jsou spokojení, já si myslím, že oni jsou rádi, že tam teď konečně někdo zavádí právě nějaký alkohol a tak, no. Že jako prostě jo, no. Přichází lidi, co si umějí užívat život, a ne... Ale hlavně, prostě je tam blízko týpek, který se jmenuje Poet, tak znám, že není v Perzii přímo, ale Perzie miluje. Peršani milujou poezii, takže... Jo, miluju, no. Kurňa, Liberty Faction nám chce snížit Crown Authority, no to se dá nic dělat, no, prostě ještě k nám jí snížit. Kolik je vlastně našemu králi? Máme trojku Crown Authority, takže ty vole, můžeme si to dovolit. Našemu králi je 57, císaři, 57. Šejse. A našemu dědicovi, Kondrádovi z Opavy je 56. A no, prostě je to takový nepříjemný trošku tohleto, no, protože císařství české... No, dalšímu dědicovi je 53, pak 49, je to obtížný, no. Přičemž teda můj preferovaný dědic je možná fakticky kapitán Vítek z družňanské armády, protože to je kapitán žoldáků, což mi přijde docela hustý,
Ale jak to, že tam je, my jsme ho někoho provdali? Oženili nebo co? Já vůbec nevím, proč je najednou žoldák, no. Ale jako to by se mi líbilo, aby byl jako v čele žoldnéřský kapitán, to má takový fakt křižácký vibe. Ale ono kdo ví, že on to je taky syn Konráda, což je takový ten náš bratr úplně na začátku, nebo synovec nebo něco takového, takže to prostě není úplně naše přímá linie. Ale v tom se nejrátu prostě budeme skákat. Ale je to Přemyslovec. No. Z větve na větev v Přemyslovsku. A je to pěkný, no, mít tu Perzii, to je prostě, Alexandr by na nás byl pyšnej a říkal by nám dobrá práce, hoši, nebo říkal by to teda řecky, jak by to řekl Aleši, víš to? To já neumím řecky. Dobře, já jsem doufal, já umím řecky jedno slovo a to je Caritas, jako, a ještě Molon Labe. No tak vidíš, tak Alexandr by řekl Monon Labe, what? Přijďte a vemte si. Jo, řekl by to. A my bychom mu říkali, cože? O čem to mluvíš, králi Asie? A on by nás rozsekl jako gordický úzel. Přesně. Hele, máme tady stížnost na naše rozložení obrázku. Můžu nás posunout, klidně. Alež, jo. Jak to udělat, ale? Možná oba nás dolů. Oba dolů? Můžeme být možná oba dolů vedle sebe jako bratři. Přesně. Jako spolukrálové, ale... Bratři ve vraště. Jo. Ty jsi mi vzal rámeček. Já jsem ti vzal... ty posouvám celou hru. Tyhle ty úpravy za chodu jsou fakt strašně jako takový... dobře, tak bude to ale nesymetrický, můžete si za to sami. Hele, můžete si za to sami, oni teda psali, že to kvůli OCD, takže to bude stejně triggerovat. A tak nás dej dolů, tak, hezky, je tam moje rámeček Imperialis. Ježiš, mě běží hra celou dobu. Stůj, hro. Dobrý. No, tak ježiš, jsi mimo rámeček, ne! Ne! Co jste mě to nutili udělat? Můj rámeček je vyšší než tvůj. Aha, a víte co? To máte za to, že máte úsilí, tvůj rámeček bude vyšší než můj. A teď to nikdo z vás nevydejchá. Ne, dobře, já posunu. Uznám, že to je trošku moc krutý trest i na vás. To si, jo, teď posunám tebe. Do háje! Tak tady máte práci, tyjo, tady s OBSkem v přímém přenosu. A jak vidíte, tak já jsem v tom absolutní mistr. Tak. OK. Doufám, že jste spokojený. Hele, máme tady Peasant Revolt. Odkaď seš? Odkaď seš ty? House Ústí, ty vole, what the fuck? Prosím tě, jdi jen nakopat. Jako, byl jsi někdy v poslední době v Ústí? Víš, jak to tam smrdí? Ale to byl neočekávaný útok na jistě velmi krásné město s velmi krásnými lidmi. Ale... Já vůbec nevím, on je z domu z Ústí, ale vůbec nevím, odkud jakoby je ta revolta, víš, já se právě chci podívat. Není za jednou stejným jako Pemperdel. Jako, je fakt, že máme 21 000 mužů, no, což oni asi nemají tolik mužů. Oni budou mít peasanty, ty rozmlátíme jenom s Men at Arms. Dobře. Luděk Vojtina říká, že to je na houby, že ho mě máš zase vrátit nahoru. Dobře, Luďku, po tobě se žádnej syn nebude jmenovat. Ani dcera. Já to nechám takhle. Už nás kašlu. Zatím. Já pak se třeba rozmyslím, udělám to asi jinak. Ať je ten náš dnešní stream takový trošku, jak to říct, takový proměnlivý, ať se pořád co děje. Nedávej Rally the Troops. To je jenom... Jo, Rally the Troops dávej, nedávej Race All Armies. Prosím tě, oni všichni chtějí ode mě odkoupit naše vězně, což není špatný. Ne, fakt, ale... že jsme to nějak neprodali. Já bych teda možná konečně mohl udělat tu Medínu, viď? Ještě než se do toho pustíme. Peněz máme dost teď. Jo, no. A nebo právě až potom, co to vyhrajeme, když ti budeme rejzovat armádu. To je jednou, udělám ji teď. Kašlu na to. Udělám ji teď. Takže Duchy of Medina, jasně, create title, create. Teď to někomu musíme dát. Takže kdo se stane Dukem of Medina? Podívej se na vazaly, kdo nás nesnáší. Grand 2. Jako mohli bychom prostě to dát třeba tady nějakýmu... jo, jasně. Třeba Šternberkovi, co... To jsou Přemyslovci, že jo? Akorát jiný, no. A nebo bychom mohli dát tomu žoldnéřskému kapitánovi. Jo, tomu podle mě asi ani nemůžeme, protože ten jakoby není podle mě náš, že jo? Není náš vazal. Si myslím. Jakože můžu to zkusit, jestli chceš, ale... Já bych to asi dal Arnošt Znojemský, ať má prostě Znojem... No to je zase blbý, co když už má... Nikde někdo, kdo ještě třeba nemá žádnou
žádnou zemi, kdo by se jako chtěl odjít vládnout tam nějakýmu zadku někde, kdo ví kde. Já tady scrolluju jako blázen a to jsou všechno lidi, co... sorry, teď jsem trochu zmatený. Tak počkej, tak to dáme prostě tomu týpkovi, co teď vládne tady, ne? Co teď vládne v té... Jo, dej to tady poetovi z Jambunu. No přesně, když nás zve na pěkný feast, tak si to slouží. Zmíněk the poet dostane title a dostane title Duchy of Medina. Tak, 3 vassals will be transferred with the titles. Cool. Což je pořád ještě málo do háje. Jsme o jednoho vazala nad limitem, do pytle. A tak, hele, podívej se na náš ten, na náš realm, co tam máme. A to, co vydělává nejméně, dává nejméně jednotek, někomu dej. No počkej. Ne, vlastně ne, to je území. No právě, to je domain, to úplně nepotřebujeme. Jo, a nemáme nějaký de jure vazaly, kteří by měli spadat někam jinam? Vypadá to právě, že už to nemáme, no. Už to nemáme, už nemůžu... Ale tak dobře, tak v tom případě se podívej, kdo nás nejvíc nenávidí. A toho přehodíme na někoho jiného. No, jasně, ale problém je v tom, že já vůbec nevím, jestli to jde přehazovat podle libosti, chápeš? Já se tady můžu podívat na, já nevím, přesně, tady nějakýho barona stupidního. Mhm. A tady prostě není žádná možnost, jak ho transformovat, jak ho předat. To podle mě fakt může dát jenom někomu, kdo je de jure nad ním. Což tuhle chvíli podle mě neexistuje, taková možnost. To znamená, že opět počkáme a opět vytvoříme nějakou dači. Počkáme, no, ale jako... Až bude dost peněz, tak. Přesně. Kde jsou všude sedláci? Jdeme nakopat drnohryzy. Drnohryzové jsou tady. Tak jo, takže... šup. Kde je pražský rally point, prosím tě? Nezrušili jsme. Ne, tady je, jasně, vedle Prahy, dobrý, caj. Sorry, já to mám na 13-palcovém monitoru, ještě to mám zmenšený, abych viděl chat, takže jako... Jo, oni... ...vizuálně nepomůžu. Sedláci dobývají Prahu, to znamená, že já to nemůžu rejznout tady, takže já si musím dělat nový rally point, případně... No, udělám si nový rally point a pak ho zruším teda, udělám si ho prostě tady. Je hezky růžovej takovej. A rejznu local army? Asi bude stačit, ne? Jo, bude. S našima meditárnost by to mělo jít v pohodě. Přesně. Ale úplně nechci, aby tomu velel náš král teda, radši. No to nechceš. To je špatné rozhodnutí. Tak, selský hovada, teď zemřete. Takový přátelský varování, že se máte připravit na život po životě. Ale jak všichni víme, tak vzpoura proti lenímu pánovi je velký hřích a tím pádem skončíte v pekle. Pokud nejste dobrý vojevůdce, pak z vás možná uděláme svého rytíře a dokonce vám někdy darujeme i nějaké léno v Persii. A myslíš, že mu to jako Bůh odpustí, jo? Tu zradu. Záleží který. Co jsi to řekl? Říkám, záleží který. Záleží který Bůh? Mhm. Ono je víc bohů než Peruno Ježíš? Já si myslím, že Peruno Ježíš má spoustu dalších bohů, jako má podle mě třeba Svarok Duch Svatý a Černobok Otec. Na to jsem nepomyslel, to je pravda. Tak jo, polapili jsme toho sedláckýho šmejda, Aleši. Tak se koukni, co je to zač. No dobře, podívám se, co je zač. Tak ho můžeme popravit. Ježiši Kriste, máme milion eventů a já se nemůžu ani podívat, kolo jsme to sakra zajeli. Jo, tady Česta z Ústí. Jak si tu hru pauzní? Neboj, už je pauzla. Jo, má prosím tě Marshall 21, ten idiot. Pane bože, kde se berou tyhle ty geniální sedláci, který rozumějí vojenskému umění líp než mistr Sun Tzu? A tak to jsou ty, co mají koule na to, aby zvedli povstání. A není to idiot teda, že některý běhají idioti. Negotiate release dáme. Ne, akorát je zraněný, asi protože jsme ho úplně totálně zrubali k smrti. Když není mame, tak je to v pohodě. Ne, je fakt docela dobrý, tak já myslím, že ho můžeme přijmout. Dobře. Hmm.
A můžeme se dát ještě weak hook na něj. Bude nás teda nesnášet, ale to nevadí. Myslím, že nás nesnáší od začátku, popravdě řeči. Viď, nabízí se to, když proti nám zvedl revoluci. Jako jo, no. Hele, tak prosím tě, náš král, který je zjevně úplně udělaný z vojenských dovedností, tak byl totálně inspirovaný, když četl o Konstantinově vítězství v bitvě o Milvian Bridge. Tu bitvu neznám, nevím, co to je za bitvu. Tyhle ty císaře nemám úplně nastudovaný. To taky nevím. Vision of Chiro? Můžeme mít Holy Warrior, nebo Forder, to znamená, že nám nebudou vadit řeky, což by při mém válečnickém stylu by se to velmi hodilo. Nebo Flexible Leader. Bych se dal Flexible Leader. Stejně nic nepovedem. Máš pravdu. A Ježíši Kriste, ta party v té Medíně je úplně nudná. Ne, počkej, to je... Nudná. Ale je tam nějaká slečna, která má na rukou kroužkový rukavice, což je na party dost jako výstřední. Jo, takže můžu buď úplně totálně sprcat nádbora a říct mu, že je to úplně příšerný, anebo můžu jít za Ermengardis, no. Ermengardis, což je vévodkyně, prosím tě. Mhm. Lord Lorraine? Třeba významná žena. Takže za Ermengardis. A navíc je 21. To je hezká. Je to náš friend. To se hodí. Friend with benefits. Zatím ne, Aleši. Zatím jediný benefit je případné spojenectví třeba. Ne, bude nás uklidňovat a bude nám snižovat stres. Tak. Což je další feast? Tentokrát Roger of Vasit? Oni ty, hele, když seš císař a máš velký území, tak ti neustále někdo zve. Což teda znamená, že brzo z tebe bude opilec. Daniel Junior nás všechny zdraví, že teď dorazil a zajímá ho, o kolik minut přišel. Ale přišel si o cirka 20 minut a jinak si přišel jenom o jedno malý povstání a nějaký vytváření vévodství. Prostě spousta byrokracie. Co se to sakra stalo? Kněžna Eufemie vrazila svoji čepel do ksichtu tady Izabeu. Co? Vás? Proč? A Izabeu už je mrtvá? Jo, prostě ji zavraždila, jako to se občas stává, když někdo vrazí už do obličeje. Tak mohla být jen disfigured, ale OK. Tak můžeme ji buď teda okamžitě prozradit, což se nabízí, pochopitelně. A nebo nic neříct. Otázka je, jestli když ji rozhodneme prozradit, tak se nás třeba taky nepropíchne. Ale jako jsme nejlepší válečník, který je svět kdy viděl, takže by to možná nemusela zvládnout. Víš, co zabilo toho Pirha? Jako měli bychom na ní hook samozřejmě, no. Hook se hodí. Lepší než dopadnout jako Pirhos. Takže ty říkáš, že Izabeu zemřela a její vražetkyně unikne spravedlnosti, no? Já nevím, kde je Izabeu. Já taky nevím, kde je Izabeu samozřejmě. Já to beru čistě z nějakého morálního platónovského hlediska. My, morální Crusader Kings, dává ti to nějaký smysl? Dobře, hook it is. Sivče, nehraj si na něco, co nejsme. Jan Oščádal, bitva u Milvijského mostu přes Tiberu na severu Říma mezi římskými císaři Konstantinem I. a Maxentienem. 28. října 312. Není to pěkné, to je pěkné. Sorry, to znělo trošku dismissive, to je zajímavé. To znělo, jako že ho disuješ, ale znělo. Já jsem tak nemyslel samozřejmě. Tak jo, tak uděláme ještě Duchy of Mecca a bude. OK? OK. Duchy of Mecca, create title a dostane to někdo. Někdo asi zase z těch chudáků tady dole. Oldřich of Taif, Tas of Tihama. Oldřich je z Falkenštejna, Tas je ze Sovince, Domaslav je Dům Byša, Byšonek, a to je Bršovec. Takže bych to dal třeba Falkensteinovi. Ať taková malá kompenzace za osud chudáka Záviše.
Přesně, který se ještě, nenarodil, přesně tak, no. Michal M, že se možná, říká, že se možná přesrachl z dřívěška, jestli máme cíl v tomhle longplay, nebo budeme hrát do doby, než nás naše mocnářství bude bavit. My jsme to říkali, že nebudeme končit asi desítkou a s to budeme hrát do té doby, než si řekneme, že jsme si splnili cíl, což v nejbližší době, náš nejbližší cíl je vlastně sjednotit západní Slovany. Mm-hmm. Což znamená, že možná přetečeme až do ledna, protože u Vánocích chceme mít klid. Mm-hmm. Co se děje? Co je s naší ženou? Prosím tě, naše chytrá žena Beatrix, úžasná, která je, je dobrá spymástrině a dobrá diplomatka, ještě nevím. Takže úplně ideální žena na to, aby vlastně operovala s různýma lidma a buď ti vydírala, nebo na ně vyvíjela nějaký vliv po dobrém. Tak nám nabízí, že Berenger opustí frakci Dužama, který by chtěl nezávislost. To je prostě úplně ideální manželka. Tak jo, to se nám přesně hodí. Myslím si, že frakce, která chce nezávislost, je vždycky špatná. Přesně, takový lidi by měli viset. Přesně tak, pověsíme Nicolu Sturgeon. Tak já bych se nedivil ničemu po Brexitu, jako... Ty by ses nedivil, kdyby jí prostě nechal Boris pověsit? No jasně, a pak by povstali všichni ti Skotové a přidali by se k ním Velšani. To by bylo nejlepší na světě. By se Irsko a odtrhlo by se i s tím severním a samo by se pustil do občanské války. Já. Teď by provedla Francie invazi a Macron by se jmenoval britským králem a premiérem. To bych se fakt cítil jako doma, kdyby prostě Nicolino tělo hnilo v Tauru nebo rozčesané na Londýnském bridge. Michal M. se ptá, jestli viděl dobře, že měl král svatováclavskou korunu. To je zajímavá myšlenka. Zajímavá myšlenka, ano. Přemýšlím, jestli se ty koruny fakt liší. Ale to bude asi random. Mám pocit, že i ty svatý říše římský vypadají stejně. Žádný zdi nebudou Boleslavě na prd. Přesně. Wow, to pozor. To trapný, když se tím křížkem na té koruně za něco chytil. Přišel, přišel k nám chlápek, co má claim na Grand Principality of Minsk. Grand Principality of Minsk, říkáš? A čemu potřebujeme Minsk? Tak já nevím, pořád, jakože jestli chceme jednoho dne dosáhnout Slávie, nebo případně sjednocení tady s tím divným cancourem Čech, někde prostě jo, vlastně my tam máme ten cancouřeček. Tak by se to možná hodilo, akorát je úplně přesně nevím, kde to je, takže počkej, já se podívám. Musíš si to rozkliknout. Ty jo, Aleši, to by mě fakt asi nenapadlo, že se to musím rozkliknout. To fakt není špatný. Ale... Jseš při pondělí nějak strašně sarkastický. Ne. Máš člověka, který ani neumí najít Minsk. No ne, Lukašenko by z tebe neměl radost. Já samozřejmě, já Minsk klidně najdu, ale já bych chtěl kliknout na ten titul, abych viděl, pod čím to je, že jo? Tak si na to musíš kliknout. Jo, tady je Minsk. Tak to není moc Grand Principality, to je spíš úplně Tiny Little Principality. To ani jo. Nemá, co? To má 280 vojáků a nemá to ani nad sebou nikoho. Akorát to má spojenectví se Smolenskem a má to spojenectví s Nižným Novgorodem. OK, tak jo, no. Tak už to chápu, proč to ještě nikdo neschramstnul, protože Smolensk a Nižný Novgorod dohromady už můžou být problematický. Mm. Ale jako to je kousek od našeho území, chápeš? To prostě jako, ta expanze už skoro dává smysl. Jako jo, uznávám. Ale no, asi na to kašlem, no. Jako... Asi to jako nepotřebuji úplně. My se potřebujeme spíš spát na západ, abychom dokázali sjednotit ty západní Slovany, že jo? United West Slavs, West Slavia, jasně, no. To je prostě tady ty cancoury stupidní. Tohle jsou naštěstí nezávislý říše, který můžeme úplně šikanovat, to je v pořádku, ale pak jsou tady velký kusy svatý říše římský, no, což je prostě daleko větší problém. Jako ta svatá říše římská ještě není tak silná. Jako asi bychom prostě měli fabrikovat klejmy pomalu, no, protože... Co my potřebujeme? Já jsem tam ukazoval tuhle východní část v podstatě, no. Jakoby všechno na východ od Labe potřebujeme, dalo by se říct.
A to znamená, že tady to jsou úplně snadné conquesty, akorát na to teda nemáme žádný claimy, takže to musíme začít. Volgast patří komu? Dánům. Dánové mají spojenectví s Aragonem, to by nám nemuselo vadit, mají 3000 mužů. Asi se nabízí začít tím, že sundáme tu dánskou říši, no. Teda dánský kousíček země. Tak já to nechám fabrikovat, Volgast chceme. Jo. Já už Čarla říká, jestli se nechcem zbavit Ruténie. Jako na Ruténie taky dojde, no. Jo, taky jako musí na ní dojít, no. Tady jsou prostě tyhle ty stupidní kousíčky země, které mě taky hrozně iritujou. A na tato míra dokonce můžeme vyhlásit válku, až na to, že teda problém je v tom, že to je náš spojenec. Takže to možná počká až na dalšího krále. Asi jo, no. Ale do té doby je ještě hodně co dělat. Navíc třeba je tady nepříjemná Byzant na našich jižních hranicích. Strach. Nemůžeme s nima dělat spojenectví do Česka. Jako speaking of Byzant, nepotřebujeme náhodou nějaký její země? To byl průser, jako. Ne, nepotřebujeme. Ta Vestslávia je fakt hrozně limitovaný území totiž. Tam fakt stačí jenom ty země na východ od Labe a jsme v Cajku. Dokonce ani ne všechny, my ani nepotřebujeme tady ty Magdeburg, Dessau a Merseburg nepotřebujeme. Tak to je hezký. Jo. Aspoň něco. Okay, já se furt dívám na to Chorvatsko, to už je takový jako ohryzeček, jestli by to nestálo za to. No jako svatokatolíci, máme teda na ně kasus belli, pro dužama, ale jenom na jednu county, což je stupidní. A navíc, jako není asi úplně špatný mít co nejvíc bufferů mezi náma a Byzancí, že jo? Máme obrovský hranice s Byzancí, tohle není buffer. Jako je to částečný buffer. Existuje možnost, že místo toho, aby si Byzanc řekla OK, kam mám expandovat dál, co třeba do Čech, tak si řekne, aha, tady jsou Chorvati, budu expandovat do Chorvatů. Tak zase jako přiznejme si, že Byzanc, pokud bude chtít expandovat, tak jako vzhledem k tomu, že už máme pořádný kus Perzie, si to bude rozmýšlet, jo? Myslíš, že to bude rozmýšlet, jo? Myslím si, že půjdou třeba tamhle do Okuzů a podobně. Jako je to možný samozřejmě, no. No, chtělo by to, jako asi by to chtělo postupně tvářit čím dál tím víc těch dačí. Jako zatím je to jedno, zatím vazelů nemáme moc, že jo, takže to asi necháme být, ale eventuálně bych to viděl tak, že všechny tady ty perský hrabata by měly být podřízený svýmu lokálnímu vévodovi a ne jako nám, že jo, to nedává žádný smysl. Mouchrem Zila dobře poznamenala, jestli máme vůbec nějaký pořádný spojence se seniorátem. Máme milion spojenců. Countwalk of Random. Tatomír, jasně, Heriman, to jsou úplný blbečkové. Jediná, která je s náma opravdu pořádně spojená, je ta Ermengardis. My s ní máme nějaký spojenectví skrz... Jo, skrz naší císařovnu. Už to chápu, OK. Takže tady Velfka je ta... Vašku, Lower Lorraine. Jo, dobrý. Já jsem se jenom zamyslel, co je to sakra? Já jsem zamyslel, aha. To je především, jestli se neskusit spojit. Kolik je vládci Byzance? Vládci Byzance? Co zamýšlíš? Je mu, prosím tě, krásných 24 let, Bazilovi Anastáziovi. Má tak ženu. To bychom se s ním mohli spojit skrz naši kůrku. No hlavně má dědice, který se jmenuje Daniel of the Byzantine Empire, tomu jsou 4, takže tomu by se kůrka fakt hodně nabízela. Ale problém je samozřejmě v tom, že i jaksi on je ortodoxní. A my jsme císaři, to by mohl překousnout. Dobře, zkus to, jestli by nechtěl kůrku. Zkusíme to, arrange marriage teda. Naše spouse by byla kůrka, tvůj spouse by byl princ Daniel. Hele, on to fakt přijme. To je docela hustý. Tě říkám, že jsme mocní. Matrilineárně to samozřejmě těžce nepřijme, ale... To ne, ale tak není blbej. A dá to fakt kůrka. Alianci s nima. No? S nima a z jejich Aleši 14 tisícema mužů. Což je výrazně méně mužů, než máme my, ačkoliv oni mají nějaký lepší aliance. Snubí a... Tohle je vždycky vtipný, jak prostě tady je třeba aliance s králem Basileosem II. Z Nubie. On se prostě jmenuje Král Král. Já vím, že to často dělali i ty Byzantinci, že jo, ale že prostě jsem, jako ten jejich Basileus se jmenoval Basileus, ale... Ale je to Král Král. Je fakt, že Cezar byl taky takový Cezar, ale no to je jedno, to je jedno. Nebudeme se do toho zapředávat víc, kůrka prostě bude byzantinská princezna. Tak. Snad to nedojde v Byzanci k nějaký strašlivý revoluci, která by tam změnila to něco.
Takže OK, takže teď, máme, teď jsme neporazitelní. Teď můžeme prostě šikanovat kohokoliv na světě, včetně Aztécký říše, a nemáme šanci prohrát. Přesně. Hele, další Hele. Feast. Co? Už zase jo. Peťan to tady schvaluje, že Dana bere. Dobře. Ale byzantinský dvůr je teda je jako takový slavně nebezpečný místo, takže snad to jako přežiješ, no. Hele, může z něj být císařovna byzantská. My můžeme sundat Nory, proč? Jak to? Vůbec nechápu. Počkej, oni tam mají nový území. No, no, Noři kontrolují něco z toho, co potřebujeme, Rostok. Ale nechápu to, protože já mu můžu vyhlásit válku, tomu Noříkovi, ale nemám žádný claim. Nejsou to pohaň? Takže mu můžu vyhlásit, ne, prostě žádný claim, žádný kasus belli vůbec nemám. Takže možná, že to je taková ta válka, kterou mívají fotbalový hooligans před zápasem. Jo, takový. Taková válka pro legraci. A bohužel době Slavovi z Obotrie válku vyhlásit samozřejmě nemůžu. Není tady nějaký host, který by mi mohl pomoct? Ermintrud de Beaumont má claim na, na Petty Kingdom of Kent. To mi vůbec ničemu nepomáhá. Kent? Anjou. A tak. County of Anjou. Tak je pravda, že Kent by se nám hodil do našeho císařství. Proč k nám chodí nějaký Irové a prostě Angličani s tím, že doufají, že jim něco vymůžeme? No, protože část naší dynastie byla spojena ještě v době, kdy jsem hrál já s Angličanama. Apulie. Jako Dačeho Apulia možná není úplně nesmyslný nápad, ale to je jedno, nebudeme přece vlézt do Itálie, když nepotřebujeme. Zila říká, že nemáme kart fyzična. Jo, pozor, to je dobrý tip, tak to si hned někoho najmem. Mě vždycky ale než to, že on mi někdy umře a ta hra mi to neoznámí, jako. A máme vůbec dost třeba například řidířů? Máme 14 řidířů, to je v pořádku. Ale počkat, já bych možná měl někomu zakázat, aby řidířoval. Třeba s nějakým, s tím seniorátem, who cares. Ne, tohle to vypadá celkem v pohodě, tady u těch lidí, to u všech. Jsem naprosto připravený akceptovat jejich bolestivou smrt. Koukám se na naše jednotky, to taky není špatný. A Mikhail? Mikhail je ten, co má ten claim na ten Polock, Minsk a tak dál. Takže já ho můžu nemout aspoň jako rytíře, aby u nás teda byl. A případně to v jeho jménu později claimnout, takže to přesně teď udělám. What? 255 goldů? A to jsou unpressed claimy, takže až on umře a je mu 48. Ten na houby. Tak to skončí, ten claim. To nemá smysl. Jako úplně se mi teď nechce chodit do války tam se třema východníma mocnostma najednou, no, kvůli nějakým... K ničemu nám to neslouží, pak si je dobudem přes vlastní fabrikovaný claimy. Uznávám, těch 250 goldů radši utratím za nějakou novou dači. Tady je něco dobitýho. Ježiši, tady jsou sedláci, to dobývají. Co bylo? Kde? Tady na severu v Galindy, ale jako to je problém ještě vazalů samozřejmě. No jasně, to asi vyřídí sami. Feast the bottom of the town card. Tak co, dáme si ještě drink a budeme mít 10% šanci, že se staneme ožralou? A jo, nestaneme se, 10% je hrozně málo. Závislost na alkoholu je, to ne, nic takového není. What? Dobrý, tak si vezmeme atlétku. Atlétku, která je šikovná, až na to, že stojí taky 295 fucking gold. Cože? Beru. Kolik stojí ta letnější? 150, je to celkem jedno. To je hrozný. A tak dobře, no, co se hodně. Úplně bavím celý stůl, takže všichni mě mají teď hrozně moc rádi. Vyprávím asi nějaký vtipný historky o tom, jak jsem zabil nějaký děti nebo tak něco. Tenhle nezabil žádný děti. Úplně masivně se nám snižuje stres, ale bohužel nemá kam, což je trochu škoda. Jako jo, no. Další feast? Tyhle Litovoj z Bukoviny. Možná se uchlastáme jak smrti. Tak můžeme, tak odmítneme, no. Tentokrát tam nepůjdeme. Jim ho urazíš? Je mi to fuk. Je to nějaký Litovoj z Bukoviny. Co to vůbec je? Obojí. Co to je Litovoj, co to je Bukovina? Bukovina je podle mě někde na Balkáně. Propose Alliance.
Jo, to jsou nejhorší, ty, co propouzují, to jsou nějaký lůzři. Karl Mann z Parsbergu, nějaký ubohej, úplný titěrný minihrabátko. To je takový to jako, to je ten, co tě otravuje s tím, že za zkoušku nic nedám. Jakože ano, je to Hohenstaufen, uznávám. Je, má jako dobrý jméno, ale nechci, děkuji. My máme trošku o načeží spojenectví tady. Jako chtěl by to využít, no komu můžeme vyhlásit válku, protože chtěl by to něco dobít, když jako může. Jako chce to teď. Na ty dány teprve jako to. Nechce. Se pouštíme. Dáme Všeborovi trošku drsnější daně, co ty na to. Jo, prachy se vždycky hodí. A Dači Siolan nás má ráda? Moc ne. Ty jsi nedal use a hook? Nedal? Ne. Takže to byl act of tyranny. Tak jsem debil, sorry. OK, tak máme zábavu na další dvě hodiny. To se stane, no. Ale mně se to taky stává, takže v pohodě. Ty vole, to mělo nějaký varování na tohle. Jako mělo by tam být varování, když tohle to používáš, jakože... Jako když se ještě přímo přes to... Přes ten přesně, hook přes symbol, že jo? Máš hook, tak jako by tě to mohlo varovat. Nezapomeň použít ten hook. Jako toho se mi teda ještě nikdy nestalo, jsem... Ty vole, to je hustý. Hm? A jenom kvůli nějakým pár korunám, víš co? No právě. Ach jo. Proč to je bořivoje? Nemám mě bořivoje už hodně rád, mám mě už hodně rád, takže by to chtělo někoho jinýho. Někdo jiný, on ti tam nabízí nějaký increase opinion. Increase opinion... Duke Salamon, to nás úplně nesnáší. No dobře, zkusíme to. Tak a ty... A ty války teda, jo, teď. Takže Declare Wars... Maharaja Abdullah. Jako, těm arabským jménům bych se vyhýbal, ale Kaiser Heinrich? Kaiser Heinrich, kvůli čemu? Právě, kdyby to bylo něco na severu... Jakože není, jsou to úplně debilní claimy, tak to nic. To je úplně k ničemu. Dragomír, jasně, to víme, to je to jedno stupidní královstvíčko. Jasně, pak tady máme Holy Wars, mohli bychom klidně sundat celý Oguzy. Ne, nemohli, protože nejsme Paragon of Virtue. Nejsme ani Faithful, takže jenom County, takže to je úplně k ničemu. Co seš zač? Kde vůbec seš? Kde tě mám hledat? Jo, tady, že bychom se dostali na úplně jiných mapy. Ale to je zase jenom County. Ty Holy Wars jsou prostě k ničemu, protože nejsme dost věřící, no. Přiznejme se, jako, věříme v jiné věci. Takže prostě to, nic z tohoto nebude dobrý, to je taky Holy War. To bych chtěl jak vyfiltrovat možnosti Holy Wars, protože to víme, že teď nemůžeme. Estonsko třeba. Seize de jure duchy. No, to už je lepší. Jo, to je tady ten jeden stupidní cancour. A my potřebujeme Estonsko? Asi ho nepotřebujeme, ale je lepší mít Estonsko, než nemít Estonsko. Rozdíl mezi tím mít Estonsko a nemít Estonsko už jsou dvě Estonska, Aleši. Dobře, no. Ale víš, jak jsme dopadli vždycky, když jsme dobývali, jako... Jakže je tam to Estonsko samostatný? Já jsem měl pocit, že jsme obsadili celý to území. Nebyla to náhodou Litva? Byla, ale jako měl jsem pocit, že jsme ji obsadili někam až jako skoro ke Švédsku. Jak asi vzniklo jméno předka zakladatele tohle toho rodu? Asi na někoho vybafnul při hře na schovávanou. Kuk! No. Je to Tengri. Pryč z Tengri. Takže jako je chceš sundat, nebo co? Abych je sundal. Kvůli tomu jednomu maličkému zemíčku. Jako můžem, je to jedno, no. Můžeme sundat. Ale jako, kolik oni mají? 4000 vojáků, žádný spojenectví, prostě je trošku sešikanujeme. Je to fakt, máme to dejuje, že jo? Fabrikuje claim, no. Pardon. Luděk Vojtina říká, že jsme v podobné situaci jako on, císař arménský, který podělil uherský trůn a pak až do roku 1453 důmal, jestli by obě državy neměl propojit po pevních. No, je to tak, já to mám teď za tu Sicílii. To je šílený, ta naše aliance, to je prostě polovina celého známého světa. A nemůžeme vlastně nic mého svěřící. Tak dáme si nějaký rally point úplně na sever, protože podle mě nejsou žádný moc blízko tady, ne?
Co je blbě vidět ty rally pointy, teda musím říct. Jo, jasně, takhle, takhle se vidět líp. No, to dám nějaký úplně sem nahoru. A uděláme si co? Uděláme si mega armádu tady. Na 4000 chlapů. Jakože all here, jako tady local levies jsou jenom 848, že jo, takže... Asi to raisenu all a pak třeba něco rozpustím, no. A nebo to prostě bude o to rychlejší ta válka. Já to raisenu all here. Monte Karstark říká, že Cook je estonský kohout. Fakt jo? Mhm. To je zajímavý. Hele, tak raisení to a stopni to třeba, já nevím, v třetině, ať neplatíme prostě za 20 000 chlapů. Jasně. Good point. Jo, tohle stačí, veď? Stop gathering. Jo. Tak, stop magic gathering. Tak, vy pojďte dobít tohle. No, tady jsou stejně tak příšerně malý ty supplies, že... Jo, ono se to nestopne všechno, když jsem to... Aha, tak já musím dělat... Postupně to musím naklikat. Jako, i tak jsem raisenul tolik lidí, že to je nesmyslný úplně, ale... Jako jo, je to trochu overkill. Ale tak... Aspoň dostanou pořádně počuní. Jako jo, zaslouží si to. Tengry, jako estonský tengry, what the fuck. Teď trošku proděláváme, ale... Tak jako jsou tam trochu blízko nějakým stepním pro národům, no, I guess. Jako jo, no, ale... Kdyby to byly prostě ty klasický... To je jedno. Přemýšlím, jestli by to nechtělo postavit něco třeba v Isfahánu nebo v Shirazu. Jako samozřejmě můžem, jestli chceš. Ne, budeme šetřit, máme jenom 370. No. Právě, a proděláme těžký prachy. Já tady možná dismissnu tady ty chudáky. Jo, některý dismissní. To je fakt zbytečný, ne? I tady ty asi můžu... No, dobře, tady ty nechám teď. Tohle už je naprosto akceptovat. Jo, podívej se, tady jsou 4000 lidí, okej. Okay. A my někoho vedem. Vedem? Koho pak vedem? No. Commander. Fakt? Koho sakra? Tak možná ne, možná jsem se překoukal, ale jsem pocit, že nás tam vidím. Jan Smula říká, co takhle Blood Ties na svatou říši, tím pádem získat claim na východní část říše pro slovanské propojení. My si to spíš vezmeme silou. Jako tak nějaký claimy by samozřejmě asi... Jo, pozor, aby nás tady nečapla jejich mega armáda. Já bych měl asi se vydat... Prosím tě, hlavně nezopakuj litevskou tu litevský scénu. No já přesně přemýšlím, jak ji nezopakovat teď, protože já vůbec nevím, jestli se ty 4000 mužů vydají na ten Cansour, anebo jestli budou bránit tady Heartland svojí říše. A to je důležitá otázka, hodně důležitá. Pošli na ně všechny, rozkopej je na kusy a pak... Zapte je všechny busy a přebere, jo. Jo. Jejich, náš, whatever. Dobře, tak já tohle to pošlu sem a uvidíme, jak to dopadne. Snad to dopadne dobře. Jsou fakt blízko, jsou blíž, jsem čekal. Oni to normálně přejdou. Jak to jsou tak rychlí strašně? Tak to víš, jsou to malí hbití Estonci, kteří se pohybují ve svých rodných bažinách. No šum na to, oni tam budou dřív? To jsem neviděl. Ty, já jsem myslel, že je úplně mám? No nemám. Tak to je... Zakazujeme Vaškovi bojovat na Baltu. No já to teda chytit zkusit, no, to je hustý teda. A Luděk Vojtěna poznamenává dobře bonus na vlastním území, no, vlastně ten kdy tohle to má. Ty krása. Myslím, že tam vyznaj, no. No tak já jdu teda po nich, jak říkáš, no. Asi, nebo já nevím. Vlastně rozbíje v jedné rozhodující bitvě a... Oh shit! Oni se teda nechali chytit nějakýma... Nebo... Nějakých 208 lidí je přepadlo. Jo, to je nějaký... Tuto bitvu, já nevím, není to náhodou... Mě to tady nehlásí totiž, co to bude za bitvu, když už tam jedna bitva je. Což je idiotský, protože já vůbec nevím, jestli teď dostanu tu penalizaci za ten přechod řeky. I whatever. Whatever říkáš, jo? Kill them all. Dobře, Aleši, tohle je případně na tebe. Jo, brání River Crossing, no, kurva. Ale tak brání River Crossing, to je osud. Stateční jako, Čechové to zvládnou. Jako nás je doopravdy hodně, to je fakt. Tady jsou nějaký rebelové stupidní ještě. A, chytili jsme krále.
A tak vidíš, pohodička. Ale ocením, že má ty koule, že vede armádu. Jako. Přesně, na rozdíl od nás. Ten náš král by to taky určitě chtěl dělat, ale bohužel no. Ale bohužel no, jako, jsou s tím pojené příliš velké ty. Co na to tam nabízí ten otazník furt? Hele, podívej se. Liberty Faction nám vyhlašuje válku. Vás? Kde je Liberty Faction? Chtějí snížit Crown Authority. Za to možná trošku můžu já tím, že jsem se stal tyranem omylem. Jo. Aby jsme možná mohli snížit Crown Authority. Do prdele. Tady bude ohromný selský povstání. Někde v těch arabských provinciích, nebo teda perských, nebo co to je. To bude taky, Brutus. Taky, to budou všechno strašný, my ty rozkopeme, ale... Liberty Faction je dvakrát silnější než my. Já bych to snížil. Jo, snížíme. Ono jako takhle, kdyby se k nám přidala ta Byzance, tak je s máznem s jedným vody šup na plot. Nepotřebujeme takovou autoritu, to je v pohodě. Právě. Stejně tady po pár válkách zase vrátíme. Máme pokoj teď chvíli aspoň, možná. A mohli bychom klidně někomu něco dát? Jako jasně, ti jenom trochu ubyli vojáci teď pochopitelně. Líbí se mi, jak na jihu Anglie je to Skotsko. Jo, koukám, že ty Dánové nejsou úplně nadšený z toho, že fabrikujeme claim. No, tak jako, co se dá dělat? Dá se dělat to, že ho vyfabrikujeme a zničíme, no. Jsem pro. Král Vilém III anglický. Aus de Normandie. Ale jako, čekej, to je dobrý, to Irsko tam má vážně samostatný Ulster? Má, no. To je taky totálně Petty Kingdom. Jako, ale to je hodně takové jako foreshadowing. To jo, no. A přijme trochu taky rozkošný, že vlastně... Že vlastně... No to je jedno. Co se stalo? Bohuslava... Cože? Co? Duke Domanda Heartbreaker. Je prej, nebyl náš bratranec, je prej skutečný otec scholastiky. A kde je scholastika? Nemám nejmenší tušení. To je dcera Duka de Domuna? No, o? No... Počkej, takže Bohuslava tvrdí, že scholastika je dcera Domana. Když se podívám na scholastiku, tak jako jejího rodiče vidím Domana. Takže kde přesně je ten konflikt? Ona je teda lowborn, takže možná, že prostě se teprve teď zjevila v tom světě. Jo, možná, že teprve teď jako se objevilo, že si někde udělal jo, že to prostě není nikdo důležité, že prostě akorát se vyspal s nějakou servírkou a... Šenkýřkou. Se... Máš pravdu. Chief Domov Kherson. Co to je, prosím tě, Chief Domov Kherson? Zní to velmi... Cursed. Tohle by prostě taky mělo okamžitě být nějak dostupnější. Jako, jak to mám teď aby se na to dalo rovnou kliknout, no. Jo, tady to je. Nic nevidím. Jo, to je tady. To je daleko. Není? Ať táhne. Robert de Ferres, co máš zase za klejmy ty ocasy? Jo, ten má pres, prosím tě, na Kingdom of England. Oh. Chceme pod sebe anglického krále? Pod naším císařstvím? Yes, I say yes. Na naší cestě za sjednocením západních Slovanů bychom měli pohltit Anglii. Ale bude potom reálně pod náma? On je král, my jsme císař, takže by měl být, že jo? Ale... Měl by být pod náma. A to jako se vyhledíme v Anglii?
Pak udělal to Vilém do obyvatel a vyšlo mu to. No, koukni se, kolik má Anglie chlapů a spojenců. Má 5000 mizerných lidí a žádný spojence. I say... Hele, já mám rád Londýn, nevím jak ty. Není Londýn zrovna skotský náhodou? Ne, není. Ne, není. Já bych si vzal Anglii. Dobře, tak to tady ještě pozdržíme. A chceš teda vyhlásit válku Vilémovi, jo? A jsem pro. Jako, můžem samozřejmě, no. Hele, přiznejme si, než sjednotíme ty Slovany, tak bychom měli mít i kus Anglie a myslím si, že časem bychom měli udělat drobnou expanzi do Indie, protože to samozřejmě kulturně k Anglii patří. A nad českým císařstvím by nemělo zapadat slunce. Ty jsi nebezpečný megaloman, Aleši. Tak dobře, tak já vyhlásím tu válku té Anglii. Jo, chceš to teda? Chci. Nečekal jsem, že tuhle větu uslyším během tohle longplay, ale budíš. Tak dobře, jsme ve válce s Anglií. Proč? Tak, ať to všecko rejzni, ať to tam splundrovat. Blbý, že pak nás úplně totálně vyvraždí ty sedláci, který se chystají spouru, ale to nevadí. Je to někde hodně daleko od našeho území, doufám, takže... Máme Byzantince, že tak. No a nechceš Byzantince povolat do té války náhodou? Jo, můžem, to se nestratí. Stojí to kolik? 750 prestiže. Ale to nevadí. Máme 2500. Mochem, přišel doktor Juan, že se omlouvá za podnizní příchod, ale přivezli mu novou knihu a bylo třeba ji vyskládat. Že má tip na vánoční dárek. Tak povídej. Já si vždycky rád poslechnu tip na vánoční dárek. A neříkej, že je to Vondruška. Takže jak to uděláme? Kde to rejznem a jak se tam vydáme do té Anglie, mi řekni. No, abych se tam proplul ze severu. Ale asi tak zase opět nechceme rejzovat celou armádu, protože nás to zbankrotuje, že jo? Takže, ale nevím, jak moc nás to zbankrotuje. Takže prostě bych možná vzal, no, hodně. Já bych zase ty, hele, Angličany bych... Nepodceňoval by se, jo? Nepodceňoval. Prý je to o architektovi Martinellim. Tak můžu rejznout celou armádu tady v Poznaní klidně, no? Můžu, tak jo. Rejzní celou armádu a uděláme pořádný vylodění. Ta plavba nás bankrotuje, říká Luděk Vojtina. To má trošku pravdu. Hele, teď proděláme takhle a přitom by to mělo stačit, že jo? Takže já to takhle super. Už stopnu. OK? OK. Ale sjednoč to prosím tě do velkých celků. Takže máme prostě na tu Anglii, já nevím, dvojnásobnou přesilu to vypadá. A to by mohlo stačit. To by mohlo stačit. Otázka je, jestli tam teda doplujeme, no, za nějaký rozumný peníze. Jinak píše nám Honza Kučera, že nás zdraví a děkuje za naši perfektní prezentaci hry, díky, která ho přesvědčila, aby si hru koupil a ponořil se do středověku. Thumbs up. Má otázku, zjedil Byzanc a tím překročil počet vazalů. Jako zjedit Byzanc, dobrá práce. Potřeboval bych radu, jak zredukovat do počtu povolných vazalů. No, budeš muset vytvářet jednotlivý... Oni tam nejsou dačí, jsou to tam despocie, diadochie, myslím, že despocie. A přehazovat jim ty vazaly. Když tak se podívej na náš minulý díl, kde my jsme řešili něco podobného. Plavba nás bude ale stát 200 goldů. Z našich 500. To vypadá. To je ještě v pohodě. 200, to je v pohodě. Pak si naleštíme Anglii. Připojujou se Byzantinci. Připojují se naše nejrůznější přátelé. No, to je hezký. Každý si chce urvat. A vylodíme se teda v Norwichi, jo? Třeba. Tak jako, měli bychom udělat rychleji. Vlastně ne, oni mají hlavní město ještě v tom. Ve Winchesteru. Ve Winchesteru. Mají, no. Což je fakt zvláštní, ale budíš, jako každému, co jeho jest. Je to takový tradiční. Tak Winchester byl to, že jo? To bylo hlavní město od do Plesexu. Pytle. Utratíme další 78 goldů za to, abychom udělali claim na ten Volgast? Jo. Ty peníze jsou teď už hodně, hodně problematický, si myslím. A i když bude minus 300, tak je to v pohodě. Kde je teď papír? Ježiš, to jsou... Oh, fuck. Jako...
ekonomika, možná jsme se mohli našetřit nějaký prachy, než jsme to válku vyhlásili, no. Ale tak, v pohodě. Nicméně... Carpe diem, Carpe England. Jako asi to, jo no, asi to možná, co to je za... Jo, možná to chce se vylodit na různých místech, no. Jako, jo, já bych to udělal tak, že bych jednu armádu fakt poslal do toho Winchesteru, aby ho obsadil. On to taky bude obléhat dlouho, podle mě teď už tam budou mít solidní tu základnu. Ale zase chceme rozdělat svý armádu takhle moc? To mi nemyslím přijít úplně moudrý. Já bych to zase tak moc nerozděloval, ne? Já mě odepsali lidé pro na můj e-pavě zvídavý dotaz, tak se pak musíme přečíst. Pardon. V pořádku. Koho zajímá středověká politika, toho jistě zajímá i ta česká. Právě. Tak, teď, takže OK, tyhle ty země jsou nechráněný, takže 3000 se vylodějí tady, 2000 se vylodějí tady. Jako tady bude hlavní prostě, kde bude tady hlavní armáda, kterou oni teď zvedli. Jo no, a zbytek může zatím čekat tady, že jo, klidně. Já bych šel prostě z východní Anglie dál, potom bych dobýval veselé prostě dál, no. Zase, když budeš to hlavní město, tak... Ale je to celkem fuk. A doktor Van dobře říká, že si máme pohlídat Kent, svaté místo křesťanství. To se nám bude hodně hodit. Tak, dobýváme, to je v pořádku. Uvidíme, jestli bude potřeba nějaká byzantinská podpora. Já tady tím nechám tady ty 4000 mužů jakoby v záloze, já to asi tak nechám prostě pro jistotu. Necháte nějaký prostřed cca... Jako co si budem přebraný zasáhnout, když tak. Jo, co si budem nalhávat, ona byzantinská podpora, čím víc jich vychcípá, tak až se nám rozpadne to spojenectví, tak se to bude hodit. No právě, co... Jo, hele, podívej se. Kurdové, který vede Šahab, který si myslím, jestli to je Čech nebo nějaký Iránec, tak říkají, že už... Jako, s Kurdama je vždycky problém, no. Jo. Hele, budeme muset aplikovat tureckou cestu, no. Buď teda můžeme s ním jít do války, s tím tady nějakým zatracencem, Šahabem, anebo mu můžeme dát království perské. Nepřeháníte ty Kurdové trochu, jako kdyby si řekli vokus u Turecka, tak neřeknu, ale... Jako fakt mě zajímalo, co všechno proti nám povstane, možná to bude fakt problém. Já si myslím, že to bude pár tisíc, ale totálně low quality jednotek. Já se bojím, že to budou třeba jako desítky tisíc, no. No hele, nedáme jim prostě jako... Uvidíme, tak jo, tak prostě válka. Válka. Hmm. Zbyly nám vlastně nějaký rezervy, nebo máme všecko v Anglii? Máme rezervy. A povolej ještě Byzantince. A to je pár tisíc, ty jednoho po druhém jako... Dobře, je to hodně tisíc, ale jednoho po druhém je rozdrytíme. Takže, jasně no, nám zbývá ještě 8 tisíc unraised soldiers. To je veně oblihej Kermančák, takový krásný město. Takže říká, že si uděláme... Dobře... You can call allies to war, jasně. Zpomal si to pak na dvojku, protože vedeš zase válku na dvou těch. Klidně na jedničku. Tomcích. Takže zavolám Byzantince do války, zavolám Tatomíra do války třeba. Ne, Tatomíra bych nezval, ten blbec tam bude akorát jezdit já nevím. Já se by mohl umřít, no, to je pravda, to je pozitivní. Právě. Tak, to uděláme. A teda zkusíme raisenout zbejvelících 8000 mužů tady v nějakém bodě a postupně jo, likvidovat postupně ty sedláky. Postupně budeme masakrovat. Oni jsou fakt low quality. A kde to uděláme? Půjdeme asi teda od hlavního města? Nebo... Ne, hlavní město vůbec není totiž obležený, Isfahan. Takže můžeme možná... Zvedně v Isfahanu. Vyčistíme ten sever a... Ten sever, tak to je možná lepší rejznout přímo na tom severu, ne? Třeba tady v Hamadánu. Kde je supply limit 6000 navíc, takže to uděláme. Tak jo, Hamadán, to je lepší. A tady teda raisneme... Cože? Jak raise all here? No raise all here?
proč mi to říká 19 tisíc, když prostě spousta našich lidí už je raised? To je nějaký omyl, prostě to tam zvedni. Oni se asi nereraisednou, že by najednou v Anglii myslím, zapadli do země a vyrostli tady, že jo? Doufám. Tak raisednu všechno tady, fajn. Raisedním všechno tady. Teď se vyhrávali ze země, jako krtci, tak uvidíme. Ok, podíváme se, které tady. To je jako mrtví norci. Tady se dobývá krásně. Tady je armáda s těžkou jízdou, to je pěkný. Hele, tady jdou nějaký naši spojenci. Nám na pomoc, jo. To je hezký. Máme možná předimenzovaná ta invaze do Anglie, no. Ale tam jsou nějaký Angličani, kolik jich tam je? Počkej, tak jsem se přeorientoval na Perzii. Dobrý, ono se mi ještě zvedá, to bude trvat. Kde jsou Angličani? Ve Winchesteru. Ve Winchesteru se zvedá nějaká jejich armáda. Nevidím, žádná armáda tam není. Jo, tady je jedna armáda. First Army of London, 2300 lidí. Budiš. Tak to bys... Oni utíkají, 4000 lidí, ale počkat. Hostile Army, to skoro vypadá jako nějaká vzpoura, čověče. Není to možný? Ne, není, mají jenom jednu válku, ale není, oranžový, ale... není tvavě červená právě, tak to moc nechápu. Možná jsou to nějaký válčící ty mezi sebou vazalové, oni ty britský šlechtici jsou strašně silní. Kurva, ne! Proč? Proč princ Jindřich of Bohemia chce ty vole litevskou korunu? Proč má tolik podpory? Proč máme nekonečno válek a nekonečno zatracených nevděčných vazalů, kteří si nejsou vůbec vděční za to, že jsme naší říši rozšířili mezi světový oceány? A my když mu dáme litevskou korunu, tak jako oni de facto nepřijdem, že jo? No asi ne, no. Asi on nevyhlásí naši, samostatnost. Ale... Zila, že se vrátil a co se děje? Jo, v Perzii se nám zbouřili asi 15 000 Kurdů a my mezi tím dobýváme Anglii. A to jsem měl Kurdy vždycky docela rád. Jo, to je má každý rád, dokud tě nemá doma. Nekorektní. Já vím, ale pravda. Hele, naše rivalka Nýla, o který jsem nikdy neslyšel, umřela. Jako to potěší, když vlastně máš rivalku, o který vůbec nic nevíš a nestresuje tě, ale tím, že umře, tak tě ještě toho stresu zbaví. No to je přesně, to je pěkný. To mám v životě úplně nejradši, když takhle umírají moji rivalové, kterých nevím. Mně se to ještě naštěstí nestalo. Naštěstí? A tak já jsem hrozně lidumilnej. I rivalumilnej? I rivalumilnej? No tak spíš rivalotolerantní. Zala se ptá, jestli tu Anglii hrabeme pro sebe nebo někomu jen pomáháme. No je to pro jednoho z našich claimantů. A doufáme... Do koho to vlastně dobýváme? No pro toho našeho hosta, to znamená, že jako velmi doufám, že... Počkej to, ale nemusí skončit v našem náručí. No já jsem si tě ptal, ale že ty říkal, že skončí, takže bohužel skončí. Aha. Nemáš na výběr. To jsme možná špatně pochopili, já jsem se na to nedíval. No to byl ten týpek, co byl u nás jako host na dvoře, no. Jo, a tak uvidíme, no, když tak ho obsadíme jindy. Chceme dvě rozdělené armády v té Perzii. Asi ne, on je hrozně moc těch sedláků. Ale zase nebudu mít žádný supplies, no, brzo. No, dvě armády si myslím, že jsou OK. Myslím. Ale rozrtíme tamhle ty 2800 a ta druhá armáda mi mohla jít na východ. Dobře, ale není to kvalitní armáda. Není to, není to kvalita. To jsou jenom obyčejní sedláci. Naše kvalitní armáda je v Anglii, že jo? Uznávám. Má to jistou logiku, ale už jsme jako zajeli. Jako tady to je krásný ten postup, no, taková ofenzíva, ale tady se to trošku bojím. Myslím si, že vás můžu normálně spojit. 4000 mužů pod vedením Tase z Lublinu. Tase z Lublinu. Lublině. Lublaně. Jako prostě ta druhá armáda bude s nima, ty armády budou spolu, nebudou okay, se rozdělovat. Akorát... Akorát nebudou na stranu budeme mít štěstí a rovnou zajmeme vůdce TT a bude klid. Ten dobývá podle mě tady, si myslím. Ne, Shahinshah, to není on. To je dobrá otázka, kde je ten člověk, no. No, commander. Já si myslím, že jste už... No, podle mě bude na tom západě, ty 4300. Jo, Shahab, tady je.
Je to on, no. Tak ho jdem ulovit, no. Tak, nějaký novinky? Ježíš, tady jsou armády za armádama, co to tady dobývají, to je krása. Já už pomalu přemýšlím dopředu, jako kde se vylodíme v Indii. Aleši, ty fakt to... pořád stahuješ ty kalhoty. To bych rád popřel, stále mám. S tím brodem, chápeš? S tím brodem, jak je daleko. Chápu, chápu. Já jsem Forder. Jo. Doktor One se ptá, jestli mám nějakou oblíbenou sestavu armády, že se mu osvědčuje mít až 3 skupiny obléhacích strojů, že ty války jdou fakt rychle. Člověče, mě stačí mít jako tak 5-6 těch dedikovaných, prostě jednu dedikovanou armádu na obléhání a ten tě tam tak no. Byzantinci se vyloďujou. Kde? V Anglii. chudáci Angličani. Chudáci Angličani, indeed. Indeed. Rozšlehejte tady populisty. Jako je fakt docela hodně těch stupidních Kurdů, ale nejsou sjednocený. Blbý. Řeklo asi 50 vládců. Turecka, Saddam Hussein, Recep Tayyip Erdogan, Reza Šáh Pahlaví. Běžte pryč, já chci své zásoby, proč jste tady? Jan Oščanel mi píše, Aleši, žádná Indie, Slovani. A tak to je jako, to jsou takový ty sekundární cisky. Ve skutečnosti, co je v Indii? V Indii je koření, drahé kameny, Aleši, co je? Ano? Angličani dělají nějakou opozitní Normandii, to vypadá. Jede sem 6000 chlapů, co zjevně chce dobít zpátky svoji zem. Vypadá to, že fakt investovali do žoldáků. Možná přišel čas se stáhnout a pak je úplně strašlivě zgangbangovat společně s Byzantinci. No, jdou do Norfolku, tak je musíme zabít. Tak se tady musíme zabít v jednu armádu. Čas ukázat jejich štítové hradbě, že Hetairoi jsou pořád nejlepší. Přesně tak. Takže teď teda bitva, pak můžeme pokračovat v dobývání. Přesně. Teď, jo, tady to ještě dobudeme, ale zbytek armád už stáhneme teda... Ať se stáhne. Už teda stáhneme sen. Bitva zlomí jejich odbojného ducha. A teď prostě neutečou z toho Cancouru, jasný? Dobrý, tady už se budou bít, my přijdeme sem, musíme dohnat Šahaba. A vlastně k tomu obléhání je teda pravda, že v těch pozdějších fázích, když už ty pevnosti jsou silný, tak mít jenom jednu armádu, v který jsou obléhací stroje, je málo. Kam jdete? Tam... Kdo? Ježíš, Byzantinci se, oni dělají útok na tu jejich loď, nebo co? Co to blázníte? Občas jako je, a je občas totálně tupá, no. Jako máme hodně lidí, takže bychom to mohli zvládnout. Dobývej to zpátky. Tak pojďme tady shromáždit cíly a pak se na ně vrhnout jako kobylky na sklizeň. Zatímco Řekové jdou do moře. Okej. Pohodně. Řekové, běžte do moře. Vy už dobuďte, vy idioti, tohleto stupidní městečko. Vyhráli jsme bitvu v Hulvánu, takže já se tam rychle přeskrolnu. Jasně, ty jsou zničený, takže teď si můžeme pomalu vydat zabít tady toho chudáka. Zila si myslí, že jedou pryč, že mají bez tak nějaký problém doma. Problém doma? V Byzanci? To není možný. Jo, je tady nějaká... Co pak to je? Jo, Doux Nikolaos of Ephesus. Že by byla nějaká spoura v Byzanci? Taková droponka. Ne, vypadá to, že nemají. Nemají žádnou válku jinou. To se asi mezi sebou válčí nějaký vazalové, tak to nevím, co jim je. Byzantincům. Jako občas ta AI je totálně tupá, jakože se mi několikrát stalo, že jsem čekal, že mě bude následovat, tak jsem napadl se svými 2000 těch 6000 a teď tam kolem manévrovalo těch 15 000 a ne, nepřidáme se do té bitvy. Budeme se dívat, jak to dopadne. Máme Humberta, počkáme na 2000 lidí a teď uděláme mohutný útok sem. Založíme si cirkus Humbert. Bude proskakovat kruhem. Kdo?
Říkal, že máme Humberta. No to jo, ale jakože ten Humbert sám bude proskakovat. No jasně. Jako asi může, no. Asi není důvod to neudělat. Co naše válka s Kurdy? Naše válka s Kurdy momentálně probíhá tak, že jsem se... že se tady toulám po nějakých krásných bažinopolích a... Náš... Co to... Sakra... Já jsem odklik. Co? Kde jsou events? Náš lavr? Já si právě říkám, počkej, tak já jsem... Teď to byl chláp? Byl to chláp? Jo. Jo, on je to žíla, ne zila. OK, budeš žíla, zilo. Žíla. Sorry. Jo, my jsme homosexuál, často je homosexuál. Tak to je docela borec, že je schopný plodit tolik dětí. Jako to jo, no. Jako 3 děti teda, není to za tolik, ale... Ale jako... Solidní, to jsem si nevšiml. Oceňuju, že to zvládnu tak, aby počal 3 děti. To je docela gay chat, je hustý, já mám rád. Gay chat? Jakože je to chat, že jo, mezi gay, tak... Čím všech 3 děti, jinak by gayové nebyly chatí, oni určitě jsou, ale... tohle konkrétní prostě je, tak... Prisoners... Theobald Raleigh, malý děťátko za hodně peněz, za ne moc peněz, přiznejme si. Sorry, nestíhám nic. Jo, tohle bude útok přes řeku, co? To je trochu stupidní, já to asi vezmu tudy radši. No musíš to tady obejít, no. Jo, sorry, je to mikromanagement, ale nechci útočit přes řeku po svých zkušenostech s útočením přes řeku. Všichni teda tady zpochybnujeme, jestli ty děti jsou tvoje. Ano, to samozřejmě si člověk nemůže být nikdy jistý, no. Ano, ale z dynastického hlediska, jsou, ať už to bude kdokoliv, děkujeme. Ano, přesně tak, jak říkáš. Jsou případy, kdy i Nevira je vysoce vítaná. Oni mají better army commandera? Co má do prdele za martial skill ten její vůdce? Teď je nás dvakrát tolik, jak může vyrovnaná bitva. Do pytle. No asi je to fakt dobrý kurt, já bych ho pak najal. No, tak snad nás teď totálně nerozdrtí, no. To by bylo velmi nepříjemné, protože posily jsou doslova na druhém konci světa. Musíme... To se zvládne. Musíme vzít své armády a opět je nechat dobývat. Vy tohle... Tady to rozkliky hezky. Vy tohle... Jo, náš král vede jednu armádu, super, to jsem si přesně všimnul, ano. Sorry. Tady ta volšínská armáda může jít... co já vím, může dobít tohle třeba, jasně. A vy můžete jít dobít tohle? Ne, to je jedno, nechám to takhle zatím. Tak. V pořádku, teď mě zajímá spíš Perzie. Protože tady se chystá bitva u Minas Tirith. Která rozhodne o osudu našeho věku. Co se hrozně líbí, že vlastně v tomhle gameplay je pro nás mnohem rizikovější válka s Kurdy, než válka s Anglií. No to jo, no. To je fakt, no. Co už je masíme? Pardon? Oni nám dobývají strašně moc těch území, ty Kurdi. A vůbec nevím, jestli my je stihneme jakoby dostatečně rychle likvidovat. Jo, tak ono pak stačí, že jo, porazit tu armádu a zajmout toho velitele. A uznám, že 21% je nepříjemný, ale... Kde jsou naše vazalský jednotky prostě? No, všichni se soustředí na to, no. Proč se nebrání ty naši šlechticové tady v té Perzii? Co dělaj? Jsem iritovaný lehce. Zabijte toho vůdce, prosím. Bitva vypadá velmi kvalitně. Byzantinci doveze do moře. Což vlastně teď už... Jako teď, kdyby se byzantinská obří armáda objevila radši v té Perzii, jako no. Tak by to bylo super samozřejmě. No. To by nám hrálo přesně do karet. Naopak nám nehraje dokrát, že máme poslední 10 minut, sakra. Je to tak, jako bohužel, pokud co Cyberpunku se blíží a... Vyhráli jsme La Bataille Grande, ale bohužel to neukončilo válku, takže ale posílám... Ale 10% dobrej. Posílám armády zabíjet
armády. Teď tady těch 1600, jedna po druhém. Už to rozděluju teď z tohoto chvíli, jo? Musíme být rychlí teď. 26, no. Up, co jsem udělal? Ne, to jsem nechtěl udělat do pytle. Tohle, tak. Otázka je, no na žoldáky teď vůbec máme peníze, no, to je nesmysl. Jako měli bychom na nějaký malý, ale whatever. Ne, teď chci rychle sundat Anglii a být happy. To je taková bomba, jako. Cože? Jaká bomba? Bombaj. Jo. Já přemýšlím, že se odkaď. Jakože bys použil nějaký tady typický Middle Eastern strategie. Co třeba nějaký bombardování, co? Nemusíme riskovat svoje pěšáky. A tak proč ne, jako. Můžem házet Kurdy. Ty nestojí nic. Kurdi, že nestojí nic? Ne. Já nevím. Zajatý Kurdy. Dostav... No... Já nevím, tak byl třeba za klíčový v tom boji proti Islámskému státu, ne, Aleši? To je pravda, no, ale stalo no. To někoho něco. Není s nima pak všichni vyjebali z chudáka. To je fakt. Jakože to tak, já naprosto, jako to si budeme nalhávat. Seš cynik, ale máš použil naprostou pravdu, no. To je fakt smutný. Dějiny Blízkého východu jsou prostě takové, ne? Já nechci krachnout. Ježiš, ty seš strašně fixovaný, ty peníze na to, jak velkou vedem válku, tak... Ty vole, Šahab zase něco obléhá, jak to, že to Šahab přežil tu válku? Ty hajzle, a ještě se opožuje obléhat tom, co ty dostal po čuni. To je fakt nepřijatelný. Aha, poslední 90 gold. Monte Carstark by viděl jednotku sebevražedných skotů. Jednotka sebevražedného skotu. Jakože by se, jo, že by se třeba jako po vzoru Williama Wallace sebevražedně sami rozčtvrtili. A angličani by z toho měli hrůzu z toho pohledu, jak se sami vyndávají ty vnitřnosti a tak. Dobrý, další armáda zničená. Já jdu pomoct teda sem. Doktor One píše, hlavně bacha, spojujou se vám tam Kurdi. No, to si ještě neviděl, že by se Kurdi spojili. Ne, fakt se spojujou, no, spojujou se docela solidní síly. Jedna šestí, teda jedna severní kurdská frakce a druhá jižní, asi se nemají rádi, nebo co já vím. Ale, to by odpovídalo. Ale jako našich 8 tisíc mužů rázem nevypadá jako úplně overwhelming force, co si budeme povídat. Kolik na 150 lidí? 113 lidí, já to prostě udělám, kašlu na to. Počkat? Jo, dobrý, já už jsem se bál, že na nás jdou Angličani, ale to jsou jenom naši spojenci, co na nás jdou. Já přemýšlím, jestli nerozpustit ty 2267 chlapů, co jsi tam teď posouval, a nerejznout je v tom v Perzii, protože je tam docela dost Man at Arms. To bude teda ale úplně nekonečno let, že jo, než se oni ty Man at Arms ne, oni se okamžitě rejznou. Je takhle. S ním má to čít trochu. Mouchrem tady na armáda nemá velitele. Já vím, no. Pořád ještě, to tak je, neopečovali, jako, no. Myslím, že to neopečovali. Jako dál by možná smysl tady poslat nějaký... Jako ty 2000 klapů tam nepotřebuješ, no. Dobře, tak jenom tě 1400 já můžu úplně klidně to, no, disbandnout. Tak dobře, tak já jdu disbandnout tady. Souhlasím, že to je asi moudrý, no. Je to drbet cheat, protože jako Scotty teď beamnul up, jako... No, několik set. Uvidíme, jestli to ještě vůbec funguje. Tak já teď teda disbandnu. Disband. A teď teda můžu je raisenout zase zpátky v Isfahanu, nebo kde se mi zachce, jo? Podle tebe. Jo. Luděk Vojtina říká, že ho na tom nebaví, že nikdo nevyvíjí situace a neskusí ukousnout kousek Bohemie. Snad tu AI nějak vypačujou. Hele, jako z mojí zkušenosti, ve chvíli, kdy se ocitnu jako vojensky v problematičtější situaci, tak se okamžitě objevují krysy, které mě chtějí ohlodávat. Jakože mi přijde, že ta AI tohleto zvládá. Co, už to rejznul? Ne, přemýšlím, kde to rejznout. Mezi těmi dvěma armádama. Sorry, ano, jsem trochu clumsy. Mezi dvěma armádama to je kde? To je tady třeba. No, je to trochu pod těma armádama, ale to nevadí. Ok, takže raise all here. Puf. Jo, jasně, ano, raise to tu jízdu a tady kýře, máš pravdu. A komandr je náš král. Nope. I don't want to. Do you understand? Game? A tím velí ten, co jim velil předtím. Karatas of Sopot jim bude velet. Sopot. Staníš se, tak jsem pravil já.
Já tady dobývám zpátky nějaký věci, v pohodě. Jděte do prdele, nechci, nedostaneš nic, nedostaneš litovský trůn. Proč vůbec? Kdo tě podporuje? Lidi, co mě nemají rádi. Makes sense. Makes a lot of sense. Dělá to mnoho písku. Jako ta Indie je trochu lákavá, jsme od ní kousíček, máš naprosto pravdu, no. Indický čaj, curry, drahokamy. Jo, beru, je to všechno pravda. Já chci toto město dobít zpátky a tím se vedeme jejich procentička. A pak se vypravíme teprve na sever, ok? Nebo na východ. No, ale to přijde zbytečný. Když jim jako rozmasakuješ všechny ty armády, tak whatever. No tak stejně čekáme, než vlastně jako jo, se tam ty armády spojí, že jo, do jednoho nějakého celku, takže... Ale říkám to nerad, musíme končit. Máš pravdu. Hele, tak dobře, tak je to vlastně docela dobrý bod, kdy skončit. Je to dobrý bod, kdy se máme na co těšit. Máme tady dvě války, které jaksi dokazují globalizovanou náturu naší říše, protože jedna z nich se odehrává tady a druhá tady. Což je fakt hustý. Lambert Husserl říká, že říše se nám začíná rozpadat jako cukr v kávě. Cože? Vždyť my. My expandujeme. A jádro naší říše je stále krásné. Přesně. My jsme jako cukr ze západního Německa v kávě ze Sovětského svazu. Nicméně koukám, že kolem nás vznikla opravdu perská říše. Ano, přesně to jsem teď chtěl podotknout. Čekají, jsou minulostí a teď je to říše proti říši. Asi jako při operaci Valkýra nebo tak. Nicméně, tak. Uvidíme. Jsem zvědavý sám, jak to dopadne, protože to vypadá, že Angličané jsou zdevastovaní a že by snad teda anglická koruna mohla přejít pod lenní správu tady našeho císařství, ale ta kurdská otázka je daleko obtížnější k vyřešení, jak tak ostatně kurdská otázka bývá. No. Bývá. Ani Jared Kushner ji podle mě nevyřešil ještě. To by hledal, kde jsou Kurdi. Tak jo, tak... Jen Oščina se ptá, jestli příště v pátek uvidíme. My to teď bereme trošku na punk, co se týče toho časování. Ale pátek to vlastně nebude, to jsme si řekli, že budeme muset řešit už hry roku, takže spíš si myslím, že v pondělí. Je to pravděpodobnější, no. Inu dobrá, přátelé, díky, že jste tady s náma byli, díky vlastně Kůrkovi, že propůjčil svoje jméno naší princezně. Naší dceři a tím pádem nám propůjčil i spojenectví. Ano, díky oběti pana Kůrky, tomu, že se s ní stalo malé miminko ženského pohlaví, které bylo následně provdáno někam do Řecka, tak teď můžeme docela pohodlně dobývat Anglii a ničeho se nebát, což je krásný. A oddálili jsme nevyhnutelnou konfrontaci mezi náma a Byzancí, což je taky skvělý. Přesně tak. Takže obecně super, super ta sňatková politika, horší omylem tyranství a válka. A válka je nevyhnutelná. No. Ano. Čím jsme větší, tím více ubohých lidiček se snaží nás připravit. Dobrá, tak za půl hodiny se uvidíme u pokecu Cyberpunku, pro ty z vás, koho to zajímá, pro ty, koho ne, se uvidíme někdy zase ve středověké Evropě. Ale budeme se hádat, tak se přijďte podívat, jako naše hádání vždycky stojí za to. Přesně tak. Aleši, seš ovce, která má místo vlny, cukrkandl a tak dále. Takovýhle podobný. Pašku si koza, která má místo rohu uši. Špatný, Aleši, no hele, ok, to je taková malá předzvěst toho, že dnešní nebo to vyhraju já. Nicméně teda ještě jednou díky a mějte se. Perunu Ježíš.